V České republice vzniká nový registr sexuálních delikventů, který bude fungovat po celý jejich život. Podívejme se na detaily. Zástupci všech parlamentních stran se dohodli na zavedení registru, který znemožní sexuálním delikventům pracovat s dětmi. Osoby spáchající závažné sexuální trestné činy budou v registru vedeny celoživotně, zatímco osoby odsouzené k trestu odnětí svobody do 5 let budou v registru vedeny 15 let od vykonání trestu. Registr se bude vztahovat i na osoby, které zneužívají nebo týrají osoby svěřené do jejich péče. Tento registr bude součástí vládních novel trestních zákonů, které již prošly prvním čtením v parlamentu a budou implementovány prostřednictvím systému osvědčení. Původní návrh Ministerstva spravedlnosti se setkal s kritikou kvůli své přílišné mírnosti, což vedlo k této přísnější dohodě. V následujících týdnech budou probíhat další jednání. Zůstaňte informováni a v bezpečí.